volili demonstraci síly, které se hlásí k proruské orientaci, které mají blízko k extrémním pozicím a které hájí zájmy, které jsou proti zájmu České republiky, proti zájmům našich občanů. Je jasné, že ruská propaganda a dezinformační kampaně jsou na našem území opakovaně, nebo objevují se tady opakovaně a někdo jim prostě podléhá. Ta hesla a interpretace událostí, které jsem já měl zatím možnost vidět, tak ukazují na, silně na proruské postoje a podle mě to neodpovídá tomu, co jsou zájmy České republiky a našich občanů. Podejde tedy včas, to je hned, může vám být ještě poděkováno. Neučiníte-li tak sami, z vlastní jasnozřivosti, odejdete sice o něco později, ale odejdete, nepochybujte o tom stejně. Jenže ne už důstojně, ale jako komické figury. Sláva Ukrajině. Sláva Ukrajině. Sláva Ukrajině. Sláva Ukrajině. Volili demonstraci síly, které se hlásí k proruské orientaci, které mají blízko k extrémním pozicím a které hájí zájmy, které jsou proti zájmům České republiky, proti zájmům našich občanů. Je jasné, že ruská propaganda a dezinformační kampaně jsou na našem území opakovaně, nebo objevují se tady opakovaně a někdo jim prostě podléhá. Ta hesla a interpretace událostí, které jsem já měl zatím možnost vidět, tak ukazují na, silně na proruské postoje a podle mě to neodpovídá tomu, co jsou zájmy České republiky a našich občanů. Pan premiér si je jist, že koná to nejlepší pro tuhle zemi, tak mě z toho vyplývá, že on vůbec neví, co dělá. Že tohle je vláda národní katastrofy, která zjevně netuší vůbec nic, netuší ani to, že je to její konec. To je tragédie pro členy této vlády. Já nevím, jak budou chtít chodit po ulicích. Já myslím, že ty už si v obchodě nebudou moc něco koupit. Tady odehrává, on už ani nerozumí vlastnímu osudu, natož aby rozuměl osudu téhle země. To je naprostá katastrofa, já nevím, jestli proto říkat vlastizrada, tragédie, katastrofa. Mě napadají samá hrozná slova, já vím, že lidé to nechtějí slyšet, ale my jsme prostě v roli té špatně řízené stíhačky a to, co je před náma, není nic radostného. Sláva Ukrajině. Sláva Ukrajině. Sláva Ukrajině. Sláva Ukrajině. Musíte první pochopit, že váš čas vypršel. Ten, kdo to pochopí, odchází možná někdy tragicky, ale vždycky důstojně.